Výstava se koná u příležitosti 1150. výročí příchodu byzantské misie Konstantina Filozofa, tedy Cyrila, a Metoděje na Moravu. Tady tato výstava v Moravském zemském muzeu vůbec poprvé, bych řekl, reflektuje samostatně toto téma. Doposud byla tato témata vždycky součástí velkých výstav. V této výstavě jsou prezentovány jedinečné originály, které známe třeba z roztříštěné podoby z některých výstav, třeba v Mikulčicích, ve Starém Městě, v Uherském Hradišti Sadech nebo na Modré u Velehradu. Já bych tady rád upozornil na překrásné modely. Já to slovo překrásné málo kdy používám, ale v tomto případě si to troufám tvrdit, že ty modely udělali tu výstavu ohromně zajímavou. Řekl bych, zvýšili její kvalitu. Nejsou to ty modely z těch 50. 60. let provedené v polystyrénu nebo v balze, většinou bílé, výjimečně nabarvené. Toto jsou modely, kterými jsme se snažili vyjádřit, jak ty kostely skutečně mohly vypadat v 9. století. To byli lidé, kteří na rozdíl od jiných té doby nepodléhali tomu, že oni jsou Byzantinci, že oni jsou něco víc. Oni se dovedli svým nitrem snížit na úroveň těch Moravanů, těch obyčejných lidí. Oni se přizpůsobují. Ne vy se přizpůsobte nám, my jsme teď přišli. Oni se přizpůsobují. A já věřím, a jsem o tom silně přesvědčený, že film, který teď vzniká, Cyril a Metoděj apoštolové Slovanů, že tady toto bude reflektovat.